Já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa. Toto video do Hadra je z rozhlednu u Rumburaka. To je hotel, restaurace, všechno možný. Tam to je bytov a rozhlednu je blízko toho vranče. Jsem to celkou byl. Tady ta rozhodna je naše oblíbená. Už na ní jdeme po několikátý. A je třeba má 145, 146 schodů. Bytov. Bytov. Na to, tam by tam možná chodili, hledali z nejmenších rozhledů věží a tak musí. A tohle je bytů na tom ránu. Bytů, to je tam, ten kosta. Ale máte výhled na vana. Mám radši, kam mám napotichu, protože jsem zadejchaný a mám zase tak jako. Raděch z toho tak nemá svá být, ale prostě, ale ten Rumburak to se nějak vypadá. Tady bude tady dva. Tady to jak. Mám si. Ale to se má žádnou žonci. A ty stejka nuda je. A je. Už jde nahoře, dobrý. Budeme teďka hotelový bazén. Co by mě zajímalo, jestli ti bys hodil telefon na tamtu trampu, to by to přežil. Co trafil vám? No, ale kdyby se trafil. Co? Tak. Podle mě by se vypadla baterka. Thank you.
Ano, tak teďka jsem vám jednu desku zapomněl tamto. Nechci to ano vadit, takže já se naloučím. Určitě to videa. Čau, zapomeňte dát odběr a like a komentář. Už čau.